Tak, krátký sloupek umíme, doufám, že vám šel, pokud ano, tak máte téměř vyhráno, protože od krátkého sloupku se odvíjí skoro celá háčkování a cokoliv dalšího, už je jenom taková nástavba na ten krátký sloupek. Pokud jste s ním trošku zápasili, tak doporučuji trénovat a opravdu si uháčkovat třeba celou šálu z krátkého sloupku, hlavně, abyste si to dostali opravdu pod kůži. Pokud už se cítíte na nějaký první projekt, tak jdeme na to. Vymyslela jsem si na vás takovou malou háčkovanou kapsičku na mobilní telefon, kde právě využijeme ty krátké sloupky. Bude to projekt opravdu jednoduchý, takže se nemusíte ničeho bát. Já opět vezmu tuto hunětou přízi, kterou budu brát úplně pokaždý, protože tento kurz je zaměřen právě na háčkování hraček z těchto hunětých přízí. Ale pokud si chcete nejprve vyzkoušet tyto první díly zdarma a nechcete kvůli tomu běžet do galanterie a kupovat speciální klubička a něco už třeba doma máte, tak klidně používejte to, co doma najdete. Tak jdeme na to. Tak, pojďme si uháčkovat kapsičku. Já ji budu háčkovat na mobilní telefon, ale můžete velikostně třeba na peněženku, na tablet, na cokoliv. Upřímně, myslím si, že na nějaké kabelky a kapsičky jsou vhodnější materiály, třeba takovéto bavlněné šňůry nebo nějaké příze, které jsou 100% bavlněné a nejsou hňaté, ale pro to na cvičení nám to bohatě stačí. Začneme základním očkem a poté si uděláme několik řetízkových ok. Udělejte si jich tolik, jak širokou kapsičku budete potřebovat. Tak jeden, dva, tři, čtyři, pět, šest, sedm, osm, devět, 10. Tak já si raději udělám ještě dvě, ať to nemám moc úzké. A vypadá to, že teď už bych to měla mít akorát. Moc to nenatahujte, nenapínejte, porovnávejte to spíše v klidu. Tak a teď jdeme na ty klasické krátké sloupky, jak jsme si ukazovali. Tak, první očko pod háčkem přeskakuji a jdu do druhého očka. A teď už krátké sloupky až do konce řady. Tak máme první řadu a tu si znovu porovnejte, protože ten řetízek vždycky úplně neříká pravdu. Takže já to porovnám a vypadá to, že dobrý. Asi bych to klidně mohla mít o ten jeden nebo dva sloupky širší, ale protože pro mě to je opravdu jenom ukázkový výrobek, tak já to tolik řešit nebudu. Ale když byste to vyměli krátké, tak si to raději ještě rozpleťte a přidejte si o očičko nebo dvě navíc. Tak a jdeme na druhou řadu a tu vždycky začínáme tak, že uděláme jedno řetízkové oko, celou práci otočíme a můžeme opět krátké sloupky. Toto očičko pod háčkem zase přeskakuji a píchám až do toho následujícího. A v této řadě už celé očko podebírám. Tak jsem na konci. Končit bychom měli opravdu zároveň, aby nám takhle jela ta lajna úplně rovně. Někdy se může stát, že třeba nepočítáte a skončíte o jeden sloupek dříve a pak hned jdete na další řadu. To znamená, že vám pak v další řadě bude jeden ten sloupek chybět a ono se to po chvilce projeví, že ta práce, která by nám měla pěkně takhle přibývat rovně, se nám třeba začne takhle stáčet právě proto, že nám tam v některé řadě bude chybět jeden sloupek. Ale to nevadí, stačí to kousek rozpárat a znovu háčkovat. Tak jsem opět na konci, opět udělám jedno řetízkové oko a otočím a zase jedu až do konce. A takto pokračuju, takto budeme háčkovat takovou dlouhou nudli.
dokud nebude dvakrát delší než ten telefon, případně to, co v ní budete chtít nosit. Tak háčkujte a pak se k vám vrátím. Tak, mám uháčkovanou takhle dlouhou nudli a je přesně tak dlouhá, aby se mi do ní vešel ten telefon a kousek mi koukal, aby se mi dobře vytahoval. Jak jsem říkala na začátku, obávám se, že já to mám opravdu krátký. Teď se mi to ukazuje, že jo, že to krátký bude, takže tu kapsičku budu mít hodně fest, ale pro mě to je opravdu jenom kousek, který háčku, jenom abych vám to ukázala. Nějak nemám v plánu ho používat, takže už to měnit nebudu, ale kdybych si opravdu takovouhle kapsičku vytvořit chtěla, tak by bylo potřeba, aby byla prostě ta řada třeba o sloupek nebo o dva širší. Tak a teď co s tím, abychom to zavřeli? Nechci brát žádnou jehlu nit, to by byl zbytečný jako proces další, ale zháčkujeme si to pěkně k sobě. To znamená, takhle si to přeložte přesně, ať máte tady ten růžek naproti tomuto růžku a teď budeme píchat takhle do boku a propíchneme to pěkně skrz na druhou stranu a teď uděláme klasický krátký sloupek. A tím si ty dvě stěny hezky spojíme bez toho, aniž bychom museli brát jehlu a nit. A je v podstatě úplně jedno, kam píchneme. Opravdu, kam nám ten háček proleze, tam to zapíchněte. Tak, na druhé straně taky. A teď krátký sloupek. Takhle jedu celou tu boční stranu. Tak, já jsem na konci řady a můžeme vidět, že to máme hezky sešitý. Ani jsme nemuseli šít jehlou a nití. Bylo to skoro bez práce a teď je potřeba si to tady ustříhnout, nebo pokud máte stejnou přízi, stačí přetrhnout a navázat na druhé straně. Můžete buď to háčkat odsud, anebo klidně tak, také z této strany, ať si ohlídáte, že vám opravdu sedí ten roh na roh. A teď jak to navléknout, stačí jenom protáhnout, tady taky protáhnout, nabrat takhle přízy. A už máme očko a teď znovu propíchneme, nabereme a až teďka děláme ten krátký sloupek. A zase až do konce řady. Tak, blížíme se do finiše, můžeme si to klidně vyzkoušet. Tak já se teda obávám, že... Ale ne, hele, vyšlo to. Vyšlo to a vejde se mi. No, je to teda na knop. Nějaký vytahování by asi nebylo úplně pohodlný. Ale ten princip jsme si ukázali. Nějaký první, úplně jednoduchý primitivní výrobeček nám vznikl. Teď stačí si jenom tady takhle začistit ty konce. A díky tomu, že tahle příze je taková chlupaťoučká, tak to začišťování je úplně jednoduchý, protože ten konec se nám v tom vždycky krásně ztratí. A já začišťuji tímto způsobem. Vždycky takhle někam píchnu vedle té příze. Naberu si ji a protáhnu. A teď tady tím očkem protáhnu tady ten konec. A takhle to stáhnu. Tím se mi tam vlastně vytvoří takový uzlíček a toto zopakuju několikrát, vždycky opravdu blízko toho místa, kde vede ta příze. Tak zase udělám uzlíček, tím si to zafixuju. Teď, protože dovnitř ty kapsičky neuvidím, tak si ten
konec vtáhnu dovnitř a jen si ho tady takhle zastříhnu, abych vevnitř měla schovaný jenom kousíček a neměla jsem tam takhle dlouhatánskou přízi. A to samý zopakuju v podstatě všude. Tak, kapsička nebo obal na telefon mám hotový. Záměrně jsem si to udělala takhle kratší, kdybych to opravdu chtěla s nějakým ouškem nosit přes rameno, tak aby se mi do toho potom dobře sahalo a ten mobil se mi dobře vytahoval. Ale vy si to samozřejmě můžete udělat delší, případně jak vy budete potřebovat. Pokud byste chtěli pouze takovýto obal na telefon, tak v tuto chvíli můžete skončit. Pokud to chcete nosit přes rameno jako malou kabelčičku, tak je ještě potřeba udělat nějaké ouško. A to buď to můžete udělat z řetízkových ok, ale obávám se, že to bude hodně tenoučké. Já vám ukážu, jak na to. Tady si zase píchnete do rohu, takhle naberete a už máte přízi na háčku. A teď úplně jednoduše děláte takto řetízkové oko. Tak a takhle můžeme pokračovat zase po takovou délku, jakou chceme. Já pro ukázku už budu tady končit a zakončíme to tímto způsobem. Tady si takhle píchnu opět do rohu, naberu přízi a v tuto chvíli jsem v půlce kroku, když dělám krátký sloupek. Teď, kdybych chtěla udělat krátký sloupek, tak si naberu tady a protáhnu objemy. Ale já krátký sloupek dělat nechci, já chci udělat takzvané pevné očko. To znamená, že tady to očko, které jsem teď nabrala, tak ho rovnou protáhnu tím okem předchozím a tomuto se říká pevné očko. Teď stačí jenom vytáhnout, ustříhnout, zase začistit a je hotovo. Tak, teď to je taková nákupní taška. Pokud byste chtěli z toho opravdu kabelku, tak si to řetízkové oko háčkujte výrazně déle, ať to máte opravdu třeba přes rameno. Doufám, že se vám váš první projekt líbí. Je to něco opravdu, opravdu extrémně jednoduchého. Volila jsem ten výrobek tak, abyste ho zvládli i s tím minimem zkušeností, které teďka za sebou máte, abyste se mohli těšit z prvního hotového výrobku. Uznávám, není to nic extra, je to hodně jednoduchý, hodně primitivní výrobek, ale chtěla jsem, abyste vytěžili ty zkušenosti, které jste se doteď naučili a abyste se mohli těšit z toho, že vám pod těma rukama něco vzniklo. Každopádně v kurzu na vás čekají mnohem lepší výrobky, pokud se rozhodnete do kurzu vstoupit, tak věřte tomu, že po absolvování se tomuto svému prvnímu výrobku budete smát, protože budete umět mnohonásobně lepší a hezčí věci.